tam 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 3, 2, 1, teď tam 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 3, 2, 1, teď tam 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 teď já bych šel do endu, ale ještě předtím já jsem se nudil. Já bych šel do endu, ale ještě předtím 3, 2, 1, teď já bych šel do endu, ale ještě předtím Zachránil jsem situaci. já bych šel do endu, ale ještě předtím 3, 2, 1, teď tam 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 teď tam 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 3, 2, 1, teď jdeme tady postavit nějaký tanker. OK, jdeme OK. teď jdeme tady postavit nějaký tanker. OK, jdeme OK. teď jdeme tady postavit nějaký tanker. OK, jdeme tady OK. teď jdeme tady postavit nějaký tanker. 3, 2, 1, teď já bych šel do endu, teď ale ještě předtím jdeme tady postavit nějaký tanker. Já bych šel do endu, teď ale ještě předtím 1, 2, 3, teď já bych šel do endu, teď ale ještě předtím jdeme tady postavit nějaký tanker. Já bych šel do endu, teď ale ještě předtím tam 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 teď my jdeme pořádně makat, pořádně makat, my jdeme pořádně makat, pořádně makat s mentem, my jdeme pořádně makat, pořádně makat, my jdeme pořádně makat, jdeme tady makat s mentem, jdeme tady postavit nějaký tanker. OK, jdeme OK. teď jdeme tady postavit nějaký tanker. OK, jdeme OK. teď jdeme tady postavit nějaký tanker. OK, jdeme OK. teď jdeme tady postavit nějaký tanker. 3, 2, 1, teď já bych šel do endu, ale ještě předtím jdeme tady makat s mentem. Já bych šel do endu, ale ještě předtím 1, 2, 3, teď já bych šel do endu, ale ještě předtím jdeme tady postavit nějaký tanker. Já bych šel do endu, ale ještě předtím teď 3, 2, 1, teď